Prosíme o to skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Avšak nyní pravý Hospodin, který si ze mě utvořil služebníka již matčině lůně, abych zase k němu přivedl Jakuba, abych mu shromáždil Izraele. Tak jsem ve cti u Hospodina, protože Bůh můj je mou silou. Řekl mi tedy, nestačí, že jsi mým služebníkem, abys obnovil Jakubovi kmeny a zbytky Izraele přivedl nazpět. Proto tě dám národům jako světlo, aby se má spása rozšířila až do končin země. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
Na druhý den já viděl Ježíše, jak je k němu a řekl, hle, beránek Boží, který snímá hříchy světa. To je ten, o kterém jsem řekl. Po mně přijde ten, který má větší důstojnost, neboť byl dříve než já. Ani já jsem ho neznal, ale proto jsem přišel křtít vodou, aby byl zjeven izraelskému národu. A Jan vydal svědectví. Viděl jsem, jak Duch se stoupil jako holubice z nebe a zůstal na něm. Ani já jsem ho neznal, ale ten, který mě poslal křtít vodou, mi řekl. Na koho uvidíš sestupovat ducha a zůstávat na něm, to je ten, který křtí Duchem svatým. A já jsem to viděl a dosvědčuji. To je Syn Boží. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Dříve než se budeme věnovat textu, které jsme právě slyšeli, tak tady mám vzkazy od našeho otce biskupa Vojtěcha. Je to poděkování za tříkrálovou sbírku. Milé sestry, milí bratři, milé děti, začátkem ledna proběhl již 14. ročník národní tříkrálové sbírky. Na území brněnské diecéze se zapojilo 12 000 koledníků, kterým bych rád aspoň tímto způsobem poděkoval. Děkuji vám všem, kteří jste se vydali na cestu nejen do našich domovů, ale především na cestu k lidským srdcím. Děkuji vám za ochotu pomoci potřebným. Děkuji za to, že jste se nenechali vyhradit ani mnohdy nevlídným přijetím. Všem organizátorům děkuji za čas věnovaný této akci i jejímu vyhodnocení. A mé upřímné poděkování patří také vám všem, kteří jste do sbírky finančně přispěli. V loňském roce se darovalo na Jižní Moravě a v části, která je vysočena téměř 18 milionů korun. A podpořili se tak stovky projektů pomáhající lidem v nouzi. Na území České republiky byl výtěžek 77 milionů korun. Aktuální stav letošní sbírky můžete sledovat na internetových stránkách diecézní Charity Brno. Ještě jednou vám všem děkuji za pomoc těm, kteří potřebují tuto pomoc a prosím vás modlitby váš biskup Vojtěch. Tak myslím, že k tomu není třeba nic dodávat. Ve Slavonickém kostele na pravé straně při vstupu do presbytáře je freska s nápisem Charitas. Je tam žena, která jedno dítě drží v náručí a druhé vede. Milosrdná láska, která samozřejmě pramení z víry člověka, z ochoty se darovat, ale samozřejmě zároveň je třeba, aby byly k dispozici prostředky, kterými se tato služba realizuje. Krom tohoto poděkování ještě otec biskup nám připomíná povolání ke kněžství. Milé sestry a milí bratři, jako každoročně se blíží doba rozhodování nejen pro ty, kteří končí studium na střední škole, blíží se doba podávání přihlášek ke studiu bohoslovy. Kněžství není zaměstnání, je to odpověď na Boží pozvání ke službě. Jako váš biskup vás prosím, abyste pomáhali podporovat povolání ke kněžství i k různým formám zasvěceného života. Prosím zvlášť o modlitbu a přednáče ve víry. Vám, mladí muži, kteří se cítíte pozvání ke kněžství, jste svobodní a máte nebo budete mít maturitní zkoušku, bych vám připomněl, že přihlášky ke studiu bohosloví na školní rok 2014-15 je možné podat na brněnském biskupství poštou nebo osobně do 31. března.
Každý den se za vás a za vaše zodpovědné rozhodování váš biskup Vojtěch. Tak to je druhý vzkaz, důležité pozvání k tomu, aby kazatelní zpovědnice oltáře neposvěřili. A nyní tedy, co jsme slyšeli v dnešních textech. Už prorok Izajáš říká, nestačí, že jsi mým služebníkem. Na co vlastně naráží? Jedno pokušení budovat si osobní svatost, budovat si svou takovou osobní dokonalost. Žít ten svůj vztah jako já a Bůh. Víte, že ti, kteří kritizují církev, říkají, my je nepotřebujeme, my si vystačíme s Bohem sami. Jenže sám prorok Izajáš připomíná, že to je málo, že je třeba být pro druhé světlo. Myslet nejenom na svou osobní dokonalost, ale myslet na to, jakým způsobem to, co mě Bůh svěřil, tu všechnu, kterou mě dal, já zprostředkuji druhým. Protože jinak je to zakopaná dřevina. Kdyby člověk byl nevím, jak obdarován a nenašel způsob, jak se o to rozdělit s druhými, tak nenaplnil tu službu Bohu. Tohle přichází, pane, plní tu vůli by byla jenom formalita, že? Jenom krásná fráze. Protože vždycky s každým darem svěřuje Bůh poslání. A posláním církve je být užitečnou druhý. A ten její poklad má mnoho forem. A o jedné z nich mluvil Jan Křtitel, když ukázal na Ježíše Krista a říká, to je beránek Boží. Ten tedy přichází sejmout z člověka vinu. Myslím si, že každý člověk při určité míře sebekritičnosti najde dostatek důvodu k tomu, aby volal upřímně při každém mši svaté beránku Boží, který jsi na sebe vzal a říkaj světa, smiluj se nade mnou, smiluj se nad námi a daj mi nám pokoj. Jak tíží vina člověka, to ví každý sám. Že? V jednom filmu, který jsem kdysi viděl, ještě na teologii, film Mise, je popisována právě situace obchodníka s otroky v 18. století, Rodrigo Mendoza, který zakouší výčitky svědomí, když vlásek k jedné ženě nakonec zabíjí svého bratra, protože byli dva a ona byla jedna. A čím tahle událost se vzdáluje od něho, tím tíží jej na ní dopadá tahle ta skutečnost. A tak se vydává s jedním jezuitským misionářem, s otcem Gabrielem, na nebezpečnou cestu do jihoamerické divočiny, aby tam přispěl k záchraně jedné osady domorodé, která byla ohrožena, která nakonec byla zcela srovnána se zemí. A to byla misijní stanice jezuitská, kde se podařilo zachytit mnoho domorodců pro víru v Boha. A tenhle ten otrokář, ten obchodník, na té cestě tou divočinou zakouší to břemeno svého hříchu, svého hříšného života. A je to vyjádřeno takovým rancem, který nese sebou, táhne ho za sebou, je tam ta jeho celá zbroj, všechno to, co používá k tomu, aby se chránil před nebezpečím, aby měl to brnění jakési, že? A na druhé straně, aby také bojoval. To je, bratři a sestry, symbol. My každý máme nějaké brnění. Každý jsme nějakým krunýři. Každý máme tak trošku hroší kůži, uči
druhým a také umíme ale zaútočit. A jaká byla ta chvíle osvobození, kdy se ten balík toho železa, toho všeho, co tížilo s tím spojeného, od něho oddělil. No, přeseknu toto spojovací jakési lano a spadlo to do hlubin už. Se to ztratilo. Beránek Boží přišel zbavovat člověka toho, čeho se sám zbavit nemůže. Kdo se dokáže, bratři a sestry, zbavit výčitek hříchů? Co všechno za ten život se událo a co se ještě bude? Čím je člověk starší, tím méně má odvahu vzít kámen a po někomu hodit nebo na někom ukázat. Tím víc totiž si uvědomuje svoje vlastní viny. A tím víc a vroucí také volá: Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. A tak když Jan Křtitel ukazuje na Ježíše Krista, tak vlastně nabízí jeden dar pokoje do lidského srdce, do lidské mysli, aby nikdo nemusel ten ranezbyt svých vin táhnout až nebeské bráně, aby každý mohl se osvobodit od tohoto břemene, znovu a znovu začínat a opakovat ta slova dnešního žalmu: Hle, Pane, přichází plnit tvou vůli. Pravici Otce a znovu
prokleme se našemu Pánu, Božím Beránkovi, který vzal na sebe hříchy světa a do našich duší přináší Boží život a pokoj skrze svatého Ducha. Prosíme za církev, aby byla matkou a učitelkou všech, které smířila s Otcem Kristova krev. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za svět, aby se tvým působením šířila radostná zvěst ke všem národům. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za bezradné, aby v Duchu svatém chápali správně smysl lidského života. Prosíme tě, vyslyš nás. Dej, ať naše farní společenství vytváří dobrou půdu pro růst mladých kněžských a řeholních povolání. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi Bože oběť této mši svaté, zorbitnu Danielu a Findoru. Prosíme tě, vyslyš nás. Milosrdný Bože, prostřednictvím Ježíše Krista jsme byli posvěceni a povoláni do stavu svatých. Teď vytrváme z této cestě skrze něho Krista, našeho Pána. Amen. Oh,
našeho posvěcení. Proto prosíme, sešli ruce svého ducha také na tyto dary, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě, ve těch dokonalosti lásky, jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Vojtěchem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby ve tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry ze slova v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém světování. Přijmi je do svého světla a vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi, nad všemi. Dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, svými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. Teď tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věku. Amen. Podle spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Bože náš, jenž jsi na nebesí, posvěcej jméno tvé, Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I
Pozdravte se navzájem, pozdravení pokoje.
se. Naplňuj nás povšesným svatým duchem a dvěť nás všechny, kde jsme jedli s jednou chleba spojí v jednotvá láska, skrze Krista našeho Pána. Amen. Co nás čeká v následujícím týdnu? Pondělí svatého Fabiana, papeža učeníka, svatého Šebestiána, učeníka. Je to adorační den pro Putkov, takže v 7 hodin je první mše svatá s adoračním programem a také po celý den je tam příležitost ke svaté zpovědi. Závěrečná bohoslužba je 17 hodin se svátostní požehnání. Ten den je také bohoslužba v louce v kapli. 18. Úterý památka svaté Anežky Římské paní učednice, ve středu svatého Vincenci Jána učedníka. Ve čtvrtek je adorační den z nevěrnici. V 9 hodin bude zde v tomto farním kostele vystavena nejsvětější svátost oltářní a adorační program trvá do 17 hodin. Každý ví, že se může zapsat do rozpisu služeb zde v kostele. Ta listina je uprostřed kostele, jak jsou obětní dary, tak tam na té skřínce s kancionálem. Takže pište se po dvou, protože když jeden zapomene nebo nepřijde něco, musí mu změnit program, aby tady vždycky po celou tu dobu někdo byl. A pokud možno, pište se od začátku k polední a zase od konce k polední, aby když tady třeba vznikne hodinová pauza, abychom mohli kostel zaručit. Adorační den bude zakončen v kostelíku svatého Víta v 18 hodin, jako obvykle je to druhý čtvrtek měsíce. V pátek je památka svatého Františka Saleského, biskupa a učitele církve a v sobotu končí týden modlitbe za jednotu křesťanů svátkem svatého Pavla, obrácení Šavla a apoštola. Příští neděle je třetí v mezidobí. Abyste, bratři a sestry, se těšili z daru pokoje, je důležité se směřovat s Bohem i s ním. A Bůh nám to v Ježíši Kristu nabízí. Pán s vámi. Požehnej vás všem pomocí Bůh. Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.